Vítám vás u představení nabíječek pro PET Sport, které vyrábí společnost Dynamite a které jsou žhavými novinkami na našem trhu. Sami vidíte, že máme před sebou tři nabíječe, které se vyznačují velice jednoduchým ovládáním, jednotlačítkovým a každá z nich nabízí něco jiného. Tyto dvě menší jsou pokaždé určeny pouze pro jeden typ baterií. Zde máme pro NIMH akumulátory a to 1 až 8 článkové. Tato nabíječka je na lipo baterie na 2 až 3 článkové a obě dvě mají shodně výkon výstup 35 W. Tato pro PET Sport Duo, tak to už je samozřejmě jiná třída, nabízí výstupní výkon 50 plus 50 W a současně zvládá nabíjet 1 až 6 článkové lipobaterie anebo 1 až 8 článkové NIMH baterie. Nabíjecí proud u této nabíječky pro NIMH lze nastavovat od žádná celá 1 ampéru do 4, a to v krocích žádná celá 1, 1 ampéry, 1,5 ampéru, 2 ampéry, 3 ampéry a 4 ampéry. U nabíječky lipo baterií je to potom nastavování od žádná celá 5 ampéru do 3 ampéru, v krocích žádná celá 5, 1, 1,5, 2 ampéry, 2,5 ampéru a 3 ampéry. U pro PET Sport Duo tam už samozřejmě je to nastavování i s ohledem na výstupní výkon jiné, je od žádná celá 1 do 6 ampér a nastavuje se to pomocí LED displeje grafického, kde tedy máme už tedy otočné knoflíčky. Všechny tři nabíječky disponují zvukovým signálem o informování o dokončení nabíjení a samozřejmě nechybí jak ochrana proti přepolování, nízkému výstupnímu a vstupnímu napětí a také vysoké teplotě. U těchto menších tam o aktuálně nastaveném nabíjecím proudu informuje 6 LED diod, ty jsou červené. A o stavu nabíjení u NIMH nabíječky informují dvě LED diody, červená a zelená. U LiPo nabíječky informují tři diody, žlutá, červená a zelená. U té velké Duo jsou opět tři LED diody, červená, žlutá, zelená, a to pro každý kanál. Zde si můžeme ještě všimnout, že pro PET Sport Duo nabízí zde přepínání mezi NIMH, LiPo a LiPo Fast. To LiPo Fast je i výrobcem doporučeno pouze pro závodní účely, pro běžné nabíjení to asi potřeba nebude. Co ještě vidíme? Pro PET Sport NIMH je dodáván rovnou s konektorem EC3 pro nabíjení. Pro PET Sport LiPo je dodáván bez jakýchkoliv konektorů, ale má zde vstupy pro 2 a 3 článek. Pro PET Sport Duo je dodáván se dvěmi banánkovými EC3 výstupy, které lze připojit, anebo potom je dodáván se opět dvěmi adaptéry balancéru JST-XH, které připojíme zde a zde je pro 2, 3, 4, 5 a 6 článkový akumulátor. Tyto dvě nabíječky ve chvíli, kdy je připojíte do zdi, se zapnou. Pro PET Sport Duo má navíc vypínač na zadní straně. Cena se u těchto malých stanovila na 899 Kč. U té větší už je to necelých 2800 a samozřejmě je to dáno dvojitým výstupem o dvěmi kanály pro nabíjení, kdy můžete nabíjet NIMH i LiPo současně a dalšími možnosti nastavování třeba maximálního proudu nabíjení. Pojďme si nyní ty nabíječky zapnout a ukážeme si, jak velice jednoduše se nastavují a ovládají. Tak, nabíječky se nám nastavily do základního módu. Jak vidíte, zde je nastaveno žádná celá 1 ampéru, svítí nám obě dvě LED diody, tady všechny tři, tady opět všechny tři a je tam také nastaveno žádná celá 1, zde je žádná celá 5. Nastavování toho proudu je velice jednoduché. Pouhým stisknutím tlačítka přecházím mezi možnostmi, které tato nabíječka nabízí, i zde. U tohoto nastavujeme otočným políčkem, s tím, že samozřejmě přepneme-li na NMH,
zobrazí se nám tento znak, přepneme-li na LiPo, zobrazí se nám LiPo, přepneme-li na sportovní Fast Mode, zobrazí se nám Fast. My si tam dáme LiPo, jelikož tam máme konektor. Start nabíjení, stejně tak konec nabíjení se uskutečňuje držením tlačítka po 3 vteřiny. A nyní samozřejmě si můžeme ukázat, co se stane, když budeme chtít dát start. Ukázala se nám 1 A a 1,5 A tyto dvě diody. A podíváme-li se do návodu, znamená toto chybové hlášení, že nebyla nalezena baterie. Stejné je to i zde, kde zase naopak se ukáže kód 33 a zde se zase ukážou jiné diody. A to žádná celá 1 A a 3 A. Jak sami vidíte, je to opravdu velice jednoduché, nedá se nic zkazit. V návodu jsou různé kódy, či ať už tady kódy nebo zobrazení těmi LED diodami popsány, takže jakýkoliv problém nastane, jsme schopni ho identifikovat. A já si myslím, že jsou tyto nabíječky opravdu úžasné v té jednoduchosti a není nutné nastavovat další x parametrů. Pro nás je důležité, že chceme nabíjet akumulátor i hned nějakým proudem a stačí stisknout tlačítko. Samozřejmě nabíjecí soupravy pro ty LiPo baterie ještě disponují udržovacím proudem žádná celá 1 A po nabití a to je asi tak všechno, co se dá říct ve stručnosti. Nebudu zabíhat do detailů, nebudu to tady rozmontovávat, jaký jsou tam různý chladící zařízení a nevím, relé. A mě zajímá, že když si toto koupím za 900 Kč, tak opravdu stisknu tlačítko a nabíjím. A abych to dokázal, tak pro další test budu potřebovat si nabít tento akumulátor. Takže přes konektor EC3 ho napojím. Mám napojeno, mám nastavený 1 A. Zmáčknu 3 vteřiny. A nabíjecí proces byl započat. Ve chvíli, kdy ten proces skončí, rozsvítí se mi zelená finished a zvukový signál mě na to také upozorní. Dovolím si ještě jednu věc. Propet Sport Duo má relativně dlouhý přívodní kabel, který se zapojuje do sítě. Všechny tři jsou do sítě nabíječky, takže je to ideálnější pro domácí nabíjení. Co se týká těchto dvou, tak jsem byl velice zklamán, protože ten jejich kabílek nemá snad ani metr a samozřejmě z tohohle pohledu to znamená, že buď budeme muset použít prodlužovačku, anebo dát nabíječku v podstatě k zásuvce. To je asi tak vše, co bych o těchto třech nabíjecích stanicích mohl říct. Domnívám se, že je to krok správným krokem pro modeláře, hobbysty, nebo respektive pro rekreační modeláře, kteří nemají zájem mít vědomosti o přesných parametrech nabíjení, vybíjení a dalších věcech. Je pro ně důležité mít přístroj, který to ví sám a který se ovládá velice jednoduše jedním tlačítkem. Takže za toto Dynamite tleskám a uvítal bych další přívodní kabely k napětí. Tato nabíječka umožňuje nabíjení pouze maximálně 3 článků LiPo. Zde může nabíjet až 6 články. Současně zde je maximální nabíjecí pro 3 ampéry a zde 4 ampéry. Zde maximální 6 ampér. A je možné nastavovat ten sportovní mod Fast. Děkuji za pozornost a těším se příště. Na shledanou.